Ano, nově zvolené vedení senátorského klubu, tedy já jsem zvolen předsedou a kolegyně Sekaninová, Jermář, Chládek a Riplova byli opět zvoleni místopředsedy klubu. Z nás se tedy bude skládat i vyjednavací tým a protože zítra máme jednání pléna senátu a kolegové tady budou, tak předpokládám, že by první schůzky mohly proběhnout. Je před námi ještě hodně práce dohodnout se na detailech, jaké budou výboru, jaké bude složení výboru. Já pevně věřím, že do toho 24. se podaří najít širokou dohodu.